Takže stojíme v Praze, v Dejvicích, před tréninkovým centrem Little Moon City Prague. Skládá se z hlubinné stanice Hydronaut jako základ. Vedle máme stán, do kterého je možný ze stanice vystoupit a trénovat tam výstup na měsíční povrch. A úplně vzadu ten karaván, tam je řídící centrum, tam jsme přestěhovali jako 4patrovou budovu s Lomu Věseným a o tom ty mise řídíme. Hydronaut je hlubená stanice. Laboratoř, která se dá zanořit pod vodu a tam ji udržet i s posádkou. To není jenom železo, který je dobře zkonstruovaný a dobře vymyšlený, aby chvíli plavalo, chvíli se umělo potopit, ale to je taky ta infrastruktura uvnitř. A ta je vlastně jako absolutně zásadní, ale bohužel není vidět. Jirka Schneider říká, hele, prosím tě, ty děláš tam IT a my máme tady takový projekt a možná bychom potřebovali pomoct to jako odstreamovat na internet. Bude to asi týden, takový experiment. Jestli máš o víkendu čas, tak my tě vezmeme na ten project site a představíme ti to celý. Tehdy to byla prostě vlastně jenom hromada kovů, která byla ponořená ve vodě. Nebylo to oživený a v plánu bylo, že do pár měsíců by tam měla proběhnout mise první. Takže jsem říkal, no podívejte, jestli tam chcete mít týden lidi, tak a budou na tom jako závislí na tom IT lidský životy, tak to musíme uchopit nějak jako pořádně. To si nemůžeme dovolit tady, že nám odejde baterka v laptopu a dojde ke ztrátě komunikace. Najednou vznikl projekt, na kterém pracuji posledních 5 let. V tom Lomu Jesený tam byla na začátku kontrolní věž, což byla původně provoz pro těžbu nějakého vápence, takže to prostředí bylo jako rozhodně nevyhovující, co se týče IT podmínek, protože bylo prašný, byla tam zima. No takže z toho původního takového hodně punkového prostředí najednou jsme se dostali do tady a teď, kdy máme navázaný spolupráci s českou firmou ITS, která nám dodala tolik potřebný hardware, protože do té doby jsme to provozovali na vlastních prostředcích, které byly velice omezený. Najednou máme průmyslové počítače, které jsme schopni provozovat. Máme jich dostatek, nemusíme už nic jako reinstalovat, předělávat ad hoc. V plánu je, že tady budeme další 2 roky, bude tady probíhat vývoj. Budujeme nové servery, oddělené klastry, tak abychom mohli v roce 2025 řídit celosvětovou aktivitu World Biggest Analog, která by měla propojovat podobné projekty celosvětově. Chceme simulovat zpoždění signálu tak, jak kdyby ty habitaty byly někde jako na různých planetách či ve vesmíru. Měl by tady probíhat vývoj našeho palubního systému Common Tongue. V plánu je mít ten Mission Control Center, ho virtualizovat tak, abychom byli schopni řídit ty mise z jakéhokoliv místa na naší planetě, protože chceme v budoucnu mít ten habitat pod vodou. Ta posádka by tam měla být 24/7 dlouhodobě. Takže Hydronaut je v prvom rade laboratórium. Je to vlastne výskumné laboratórium, kde riešime rôzne výskumné úlohy a samozrejme musíme o tom výskume a o tom habitate mať informácie. Musíme vedieť, aká je tam vnútorná atmosféra, čo sa deje s posádkou, aké majú oni parametre fyziologické a podobne. A samozrejme musíme zbierať tie vedecké dáta. A práve tuto je tá úloha IT extrémne kritická. A IT slúži nám na to, aby sme boli schopní tie dáta, ktoré zachytávame v habitate, preniesť na nejaký server a následne na ďalšie spracovanie. IT je takisto dôležité, aby sme tie dáta vedeli adekvátne uchovať a mať k dispozícii ďalšiemu spracovaniu. Po celou dobu trvání toho experimentu, ten pocit toho, že na tom IT, na té infrastruktuře, která byla celá nadizajnovaná mnou a provozovaná, závisejí ty lidský životy, tak potom, co ty lidé jako úspěšně opustili ten habitat a dostali se na tu hladinu, tak to byl takový jako velký Hydronaut je unikátny v rôznych aspektoch, ale čo je naozaj niečo, na čo sme extrémne hrdí, je to, že vlastne celé reace stredisko my vieme spraviť virtuálne.
To znamená, nemusíme byť takto prítomní, ako sme teraz, že sa nachádzame niekoľko metrov od habitatu, ale vlastne celú túto IT infraštruktúru vieme preniesť do virtuálneho sveta a je úplne jedno, kde sa na Zemeguli budete nachádzať, vlastne viete odtiaľ riadiť tú misiu.